Dobrý večer, vážení přátelé. Páteční zasněžený večer, protože i tady u nás, u Kladna, začal padat konečně sníh. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je šéfredaktor časopisu Šifra, pan Milan Vidlák. Ale protože letos, teda dnes kvůli tomu počasí, jsme nechtěli riskovat, když byly ty tragické zprávy, takže jsme se domluvili, že uděláme dnešní pořad po telefonu. Jistě to chápete, protože to, co tam psali, co se děje na západě republiky, tak to bylo příšerné a tak jsme nechtěli ani já, ani pan Vidlák riskovat a tak já ho teď zavolám po telefonu, to znamená, že budete muset dotazy psát jenom SMS-kami, ale k tomu ještě se vyjádřím. Tak, už ho slyšíme. Dobrý večer, pane Vidláku, slyšíme se? Dobrý večer, pane Kapale, slyšíme se. Já vás teda slyším perfektně, doufám, že vy mě taky. Slyšíme taky dobře, takže já vás vítám ve vysílání Svobodného rádia, tentokrát ne od nás ze studia, ale po telefonu. Tak, co bychom si vzali jako první? Já bych asi rád slyšel váš názor na to, co se děje i z našeho pohledu, myslím pohledu našich státníků, ohledně té ukrajinské krize. Já jsem se dneska dočetl, že to je jenom jako na okraji informaci, že ukrajinské autobus tajných agentů nebo agentů ukrajinské tajné služby dnes vlítlo do hlavního pro ruského kláštera pravoslavné církve, takže tam ta hysterie protiruská pokračuje. Tak pane Vidláku, jak to vidíte vy? No tak je to zase podobné, jako to v podobných případech bývá. Je to ten mustr se příliš nemění. Samozřejmě nevíme ty detaily, co se přesně v tom kerčském průlivu stalo, protože jako my nevíme, kde přesně vede ta hranice, kdo kdy kam vyjel, jaká byla komunikace mezi těmi plavidly. Nicméně vždycky je třeba sledovat ten průběh toho, co se děje potom. A mě tam zarazilo samozřejmě to, že ještě než jakoby se nějak to vyšetřilo, nebo než se dozvěděla veřejnost více informací. Takže to byl, že se ozval i hned zase ten obvyklý kvikot, že za to může Rusko a že je vlastně jasný viník, to je vždycky dopředu. Takže to byla jakoby tato část a samozřejmě ta druhá informace, která mě velmi zarazila, když se ukázalo velmi záhy, že na těch ukrajinských plavidlech nebyli obyčejní námořníci, ale že tam byli agenti tajné služby, tak to myslím, že taky jako člověk zbystří a řekne si, že to asi nebylo jen tak obyčejný, že asi nejel jen tak na ryby. Ono existuje satelitní snímky a nám poslal jeden náš posluchač, že i po tomto incidentu tam projíždějí normální lodě, ale jsou samozřejmě v rámci toho té bilaterální dohody, která tam je mezi Krymem nebo Ruskem a Ukrajinou. Takže tady ty lodě zřejmě tam měly nějaký jiný cíl, proto tam asi byli ty agenti. Ale pane Vidláku, co říkáte na to? Já jsem viděl video, vy určitě taky, na Facebooku to běželo, jak ruští námořníci si natáčeli video, jak nabourali do té ukrajinské lodi. Ale zveřejnila to ukrajinská strana, tak já jsem si jenom říkal, jak je možný, že se to k ním dostalo. No tak od toho tam asi měli ti agenti na těch lodích. Na těch ruských, jo? Ne, že měli na těch, ale jako rozumíte, měli tam nějakého třeba svýho Jamesa Bonda, ano. To nevíme, co oni používají za techniku, ale každopádně je to samozřejmě jako vtipné zase, co se jako rozpoutalo okolo, protože pokud by došlo k nějakému normálnímu incidentu, tak bych očekával, že prostě se o tom nějak bude věcně mluvit, ale protože tady jako vlastně vždycky dopředu je to jasné, tak to bylo jenom takový, že to působí, jakože zase prostě se jenom čekalo na něco,
a teď přišla nějaká ta záminka a zase se jede to obvyklý kolečko, takový to předválečný, a do toho ještě tam se chystají volby, že jo, brzy na Ukrajině, tak to asi taky může mít nějakou souvislost, o tom se taky spekulovalo, a to si myslím taky, že není vyloučeno, protože ten stávající prezident Porošenko na tom není v průzkumech nějak obzvlášť dobře a vždycky pomůže nějaká krize. Vzpomeňme si třeba, jak byl populární George W. Bush po 11. září. Ano, ano, ano. A nebo když prostě vždycky přijde nějaká krizová situace a ten vůdce vystoupí a prostě tak na jednu stranu on jakoby dá pocit tomu národu, že jako se o něj postará, a za druhé taky má daleko větší moc, protože když vyhlásí něco jako stané právo nebo válečný stav, tak má daleko větší prostor manipulovat vlastně s médií a může jakoby dělat ty věci, které, řekněme, ten pád popularity může zastavit a může ho dočasně zvednout, že ty lidi zapomenou na to, co dělal předtím, a budou třeba sledovat jako jenom tuhletu současnou situaci. Ještě jedna otázka by mě zajímala, na váš názor na ní. Prezident Porošenko vyhlásil to stané právo nebo válečný stav, ale jenom v určitých regionech Ukrajiny. A co je velmi zajímavé, co jsem se dočetl na Sputniku, to stané právo platí pouze v Rusko, v těch regionech, kde je převážná většina rusky mluvícího obyvatelstva. To znamená, že to rusky mluvící obyvatelstvo určitě není příznivcem prezidenta Porošenka, a tak podle staného práva, který je tady vyhlášeno zatím na 30 dní a volby by měly být až někdy v březnu, tak tam by ti lidé nemohli volit, protože to stané právo se dá samozřejmě prodlužovat. Podívejme se na Francii, že? Tak mě by zajímalo, co na tohle to říkáte. No, pozor, Francie už ze staného práva udělala normální stav. Ano, přesně tak. Do zákona, takže tam už je to v pořádku, tam už to vyřešili. ale samozřejmě tohle je vážná situace. No, jako to taky, jak říkám, to je součást těch vlastně podivností nebo těch věcí okolo, protože jako my bychom sami od sebe jako nevěděli, nebo netušíme, nevíme ty věci, jak se staly, ale podle toho, co pak ty jednotlivé strany říkají a dělají, tak vždycky se dá jako ta kulišárna nějaká vycítit, a mně přijde teda, kdybych to vzal, že z toho hlediska, že ten válečný stav se vyhlašuje kvůli tomu, že se obávám, že mě ten soused třeba vlastně napadne, že mi vyhlásí válku, no tak bych ho asi vyhlásil všude, kdybych se bál, že mě napadne, a ne zrovna vlastně v těch regionech, jenom kde je převaha toho ruského obyvatelstva. Tak je zvláštní, nebo nevím, z jakého úhlu se na to pan Porošenko díval, ale když se podíváme, co se třeba stalo potom Majdanu, který taky proběhl jinak, než se tvářila média a než mluvili ty západní představitelé, taky víme, že to bylo celé trochu jinak, tak tam přece vlastně hned z počátku byla ta snaha nějak omezit ruský jazyk právě v těch regionech, a už to tam taky jako trošku přituhovalo, to napětí zrůstalo právě v těchto regionech. Stejně jako hrozilo něco podobného na Krymu, takže tam bych řekl, že to je jenom pokračování vlastně toho konfliktu, nebo vlastně té snahy nějakým způsobem oslabit nebo dostat se na kobylku vlastně Rusko. Tam nejde o Ukrajinu, tam jde zase o Rusko. Tak a teď se vrátíme právě v návaznosti na tom, na ten konflikt v tom, on to je v podstatě na rozmezí Černého a Azovského moře, ale co říkáte na výroky našeho pana ministra zahraničí, který jeden z prvních vůbec se ozval, že bychom měli iniciovat další sankce proti Rusku, protože to, co si podle slov pana Petříčka Rusko dovoluje, už přesahuje rámec. Jak se tváříte, nebo co si myslíte o tom,
člověku, který dneska je na nejdůležitějším ministerstvu, to znamená minister zahraničí, to je naše okno do světa a on říká takové věci. Co si vůbec o tom myslíte? Pak se dostaneme k další také záležitosti. No, já hlavně nerozumím tomu, proč je ten člověk ministrem. To už mohli rovnou tam nechat toho Pocheho, který ho nikdo nechtěl. Protože ten přece, jako tohleto je jeho kolega, nebo jeho prostě, já nevím, jestli to byl jeho asistent. Jeho asistent to byl, ano, jeho asistent. Ano. No, tak jakou to má přece logiku, kdy to tam mohl být ten Poche a jako nemuseli tam vytahovat nějakého nového králíka s klobouku, který stejně zřejmě jenom poslouchá toho asi Poche, ten měl takové divné názory. No a otázka je, koho poslouchá Poche, nebo kam až to sahá, ale samozřejmě je to vlastně v té linii, protiruské, takže jako to samozřejmě hlavně třeba patří na tu stranu druhou, to bych ještě možná jakoby pochopil, ale nechápu vlastně, proč musel být tak iniciativ, proč hned musí něco říkat, když se na někdo je tam. To znamená, jakoby proč přilejvat vlastně toho, proč zvyšovat to napětí. Jako říkám, ať je politicky na tom jakkoliv, ať hlásí jakékoliv názory, tak si myslím, že obzvláště diplomaci, že je lepší jako být zdrženlivější, než zase někde dělat na někoho bububu a vlastně provokovat, tak jako samozřejmě to nehodnotím vůbec kladně. Na druhou stranu, jako to, co říká nebo neříká, myslím, že stejně nemá žádnou váhu nebo žádnou roli, že kdyby to řekl někdo, jako já nevím, když to pak řeknu, někdo z Francie nebo z Německa, že to je potom důležitější z hlediska, řekněme, nějakého toho postupu nebo co se bude. Když to řekne pan Petříček, tak si myslím, že to ještě není taková tragédie. Samozřejmě to jako nevrhá úplně asi dobré světlo. No tak třeba v Bruselu asi jo, že tam možná dostaneme nějakou čokoládu. Co říkáte, prosím vás, tomu, že pan Petříček zase určitě podle rozkazu pana Pocheho, který ho řídí, to je naprosto evidentní, takže on chtěl, nebo dal návrh a oznámil Viktoru Orbánovi, ale i do Itálie premiéru Contemu, že rušíme velvyslanectví v Maďarsku a v Itálii. Prezident Zeman se za to, až sem přijede Orbán, musí omluvit a velice, řekl bych, nelibě tyto kroky nese. Co na tohle to říkáte? Samozřejmě, no, jak Orbán, to myslím, tak Itálie je protimigrační, v podstatě je protiunijní, protože to je migrace, je Evropské unie záležitost. Tak co tomu říkáte? No, to myslím, že je ještě horší než ta první věc, protože ta, řekněme, ta první záležitost je sankce, tak ty už jakoby nějakou dobu běží a to tam není vlastně nic nového, ale tahleta iniciativa nebo tahleta aktivita, to je samozřejmě velmi, velmi špatný signál jakoby i pro ty naše spojence, jestli to tak můžu říct, vlastně ty země bývalého Rakouska a Uherska, protože tam není jenom Vyšehrad, ale je tam ještě vlastně Rakousko, že v tom bloku, který má, řekněme, podobné názory, což mě přijde vlastně symbolicky zajímavé, že to kopíruje vlastně tu monarchii, vlastně to rakouskou hercko, že to asi prostě nás je nějak, jako, že máme jiný to myšlení, tak to s tím asi nějak souvisí. Ale samozřejmě to, že sem jede zrovna premiér Orbán a že jako tohle, co on řekne, tak tam mi na tom zase vadí nejvíc to, že vlastně on je iniciativní, jakože víte, co je nejhorší, iniciativní blbek. Ano. Kdyby on si může, já nevím, co si tam můžou šmedlat s panem Pochem, co chtějí, ale jakoby tohle to je vlastně velmi, velmi výrazný jako ovlivňování toho směru zahraniční politiky a mě by spíš zajímalo,
co tomu, nebo jak se k tomu staví vlastně nejsilnější vládní strana, ano, nebo jak jakoby to bude řešit, jestli to jako budou s tím souhlasit, že se tam bude pan Petříček s panem Pochem dělat vlastní politiku, nebo jim to bude jedno, protože budou řešit jiné věci, anebo jestli jako řeknou, nebo jestli se to nějak jakoby usměrní, nebo co se bude dít. A také by mě zajímalo, jak tam dlouho ten pan Petříček hodlá jako být. A jestli vlastně tam bude celou dobu, tak když vidíme, jakým tempem začal a jak se mu jako daří hned v úvozovkách, tak si myslím, že jako by tam měl být celou dobu, že by to mohlo začít být i nebezpečné, kdyby vlastně při každé příležitosti, při každé návštěvě někoho, prostě kdyby házel takováhle zásadní prohlášení, tak to by mohlo být jako velmi, velmi špatný. Já nevím, jestli pak pan Babiš, když pojede někam, jestli bude zase říkat něco jiného, nebo jestli s tím tam bude souhlasit, ale jako, tak nevím, jestli nás ještě bere někdo vážně, ale pokud ano, tak tohle to je samozřejmě jako dost nepříjemná situace. Tak ono to je celkem logický. Sociální demokracie se samozřejmě okamžitě postavila na obranu pana Petříčka, no pardon, když ho tam nominovala, je to její člen. Ale musíme si, pane Vidláku, uvědomit ještě jednu věc. V Evropě vládne socialistická internacionála, to je takový svaz sociálních demokracií v Evropě, jejíž členem je i česká sociální demokracie. A oni reprezentuje to pan Juncker a další představitelé a ti potřebují vrazit klín do zatím celistvé, názorově celistvé Vyšegrádské čtyřky, která Evropskou unii šíleně rozčiluje. A já se ptám, jestli to nevidíte, když to vemu z tohohle toho pohledu, jestli to není cílený útok nadiktovaný Bruselem, protože pan Poche taky poslouchá bruselské páníčky, aby hodili vidle v podstatě do toho, do té spolupráce a odmítání, společné odmítání například globálních paktů, aby do toho, do té jednoty hodili vidle. Nepřipadá vám to, že to je pro tohle? No tak jako určitě bych nepřeceňoval pana Petříčka ani pana Pocheho, že by vlastně dělali nějakou svoji politiku vlastní a že by dělali z nějakého jako přesvědčení, nebo že by to byli, jako že by to dělali vlastně tak, jak to cítí, nebo jak to vnímají. Ne, samozřejmě bych si typnul, že to bude tak nějak podobně, jak říkáte vy, že prostě oni jsou jenom napojení na tuto kliku, na tyhle ty různé, já nevím, jestli mají taky fondy, nebo jako, jako co je k tomu přesvědčilo, ale za koho kopuje, vlastně dost jasné a jako určitě plní tu roli, která jim byla svěřena nebo nadiktovaná, ale to není sociální demokracie nic výjimečného, tam myslím, že to dělali celou dobu, akorát samozřejmě pan Zaorálek, ten byl trošku, ten nebyl tak jakoby plně jednostranný, nebo ten občas řekl i něco rozumného, občas třeba taky ujel, ale byl aspoň nějaká, řekněme, trošku názorově pestřejší osobnost. Tady to vypadá jako na dost jednostranný průběh. Takže jako souhlasím s vámi. Samozřejmě tam je problém možná v tom, že premiér Babiš je takový v tomhletom neúplně čitelný, že ono to chvíle mi vypadá, že jako to, že on to vnímá jakoby rozumně, ale pak zase on, když je nějaký ohlas negativní, tak on to zase tak jako upravuje, že on tak vždycky sonduje podle toho, jak se mu to hodí, tak jako tam není taky ten jednoznačný postoj, tak tam bych řekl, že to bude hodně záviset na tom, jak ta celá vláda se k tomu bude stavět. No, jestli je trošku spacifikují, anebo jestli si tam tyhle ty pojedou jakoby nějakou svoji linii bez ohledu třeba na to, že já nevím, ano, bude trošku jinak smýšlet. Tam, jako nemůžu si moc tu situaci představit, protože ten začátek toho pana Petříčka naznačuje, že to asi nebude úplně ideální. Ale právě zatím jsem nikde nečetl vyjádření premiéra k tomuto návrhu.
A navíc čeká se tady, že by, už jsem četl dneska, že premiér Orbán navštíví jak prezidenta Zemana, tak premiéra Babiše. Babiš nedávno prohlásil o Orbánovi, že s ním jednal a že si velice dobře rozuměli, co se týče migračních otázek v Evropě a tak dále. A proč podle vás, pane Vidláku, k tomu premiér a vůbec vláda nezaujala jasné stanovisko? Oni dělají mrtvého brouka. Já jsem nečetl žádné, aspoň mainstreamu jsem nečetl žádné jasné prohlášení, jak se k tomu návrhu zrušit, kromě prezidenta Zemana teda, zrušit ty vyslanectví v Itálii a v Maďarsku, jak se tam k tomu ANO staví? Neslyšel jste něco nebo nečetl jste někdy něco o tom? Právě že taky moc ne. A pokud k tomu nějaké stanovisko měli, tak ho poměrně dobře utajili. Takže tam samozřejmě otázka, jak to mají nastavené vlastně uvnitř té koalice. Protože jako kdyby, řekněme, ten ministr zahraničí jako řekl věc a teď vlastně premiér by se měl opačný názor a začal by ho vlastně prosazovat, tak dojde k nějakému konfliktu. A teď je otázka, jak oni mají to vlastně nastavené uvnitř, jaký mají vztahy a jak je to křehký nebo pevný, na čem se vlastně dohodli. Jak si to tam rozdělili, protože teď asi taky premiér řeší jiné věci, tak možná nechce prostě jít do konfliktu, anebo mu je to jedno, já nevím, prostě, anebo jsou to jenom, třeba se ho nechají jakoby takhle mluvit a potom, když přijede Orbán, tak bude jednat s premiérem a s prezidentem a řeknou si tam něco úplně jiného, než bude říkat pan ministr. To jako fakt nevím, ale samozřejmě jako dlouhodobě asi by to byl problém, kdyby vlastně premiér čel k tomu, že ten tady bude říkat vlastně něco, ale když my ani nevíme, co ten premiér si o tom myslí, takže jako třeba u prezidenta je to jasné, ano. Protože prezident Zeman ten to řekl jasně, ten se za něj už preventivně omluvil za pana ministra zahraničí, ten řekl, že se vlastně osobně omluví Orbánovi, což mi přijde úplně jako taky bizarní, ale důležité bude taky, co bude dělat v té oblasti pan premiér, jestli bude platit to, že si teda rozumí s Orbánem a že odmítá globální pakt tyhle ty věci a bude to pravda, anebo on bude říkat, že to odmítá a jeho ministr bude říkat, že to chce a teď bude záležet na tom, co někde podepíšou nebo nepodepíšou. To je hodně chaotické. Je to hodně chaotické. Já jsem kdysi zaznamenal, no vy určitě taky, řvaní demokratického bloku, že prezident Zeman mnohdy, to bylo za minulé vlády, mnohdy vyznává jinou mezinárodní politiku, než jak je oficiální a že by to mělo být v souladu. A tady to je naprostý úlet, naprostý krok někam jinam, protože jestli se pamatujete, tak premiér Babiš, když jednal naposledy s Orbánem, tak tam prohlásil, že by se měla spolupráce mezi Českou republikou a Maďarskem utužovat, protože jsme v podobné situaci. No a najednou tenhle ten Petříček, který, říkám, dělal asistenta, nikdo ho neznal, neznáme jeho názory, nic, tak udělal takovouhle kravinu. Ale moje otázka směřuje trošku jinam, pane Vidláku. Myslíte si, že teď se vracím k tomu divadlu s tím vyslovením nedůvěry vládě. No. Myslíte si, jak se díváte na postoj ty sociální demokracie, že oni jsou sice, mají podepsanou koaliční smlouvu, oni jsou sice součástí vlády, ale tu vládu nechtějí hlasováním podržet, nechtějí jít ani proti ním, tak radši odejdou. Proto taky potom premiér Babiš odřekl koaliční schůzku s odůvodněním, že nemá čas. Ale bylo to těsně po tom hlasování. Jak se díváte na postoj té sociální demokracie vůbec? No, sociální demokracie
když se podíváme na to, jak se chová dlouhodobě, tak to není zas tak překvapivé, protože oni už takhle lavírovali vlastně v té předchozí vládě, když se dostal tehdejší ministr financí do problému, takže oni jako vlastně, oni jsou v takové schizofrenní situaci, protože oni vlastně jako neví, co mají dělat, protože oni, když odejdou, tak skončí, tak jsou prostě definitivně asi vyřízení s jejich popularitou, takže se tam chtějí ještě chvíli udržet, ale zároveň vlastně vnímají, že když budou premiéra podporovat, takže zase i ta mizivá podpora se ještě stenčí. Takže oni vlastně, ať udělají, co udělají, tak směřují vlastně ke svému konci nebo k ještě většímu propadu. Takže oni vlastně to tak jako hrajou, jako že snaží se veřejnosti jako ukázat, že teda s tím vlastně úplně nesouhlasí s tím premiérem, ale zároveň tam jako jsou. Takže nechtějí přijít. Ty voliči stejně nejsou hloupí, tak oni už to asi jako, oni vše prokoukli už po té minulé vládě, tak jako se to odrazilo v těch volbách a pokud budou další, nebo až budou další volby, tak myslím, že jako sociální demokracie bude pokračovat v tom propadu, nebo prostě bude takhle mít těch málo procent. Takže já si myslím, že jim by mohl, jediné, co by jim mohlo pomoct, je, že by se začali chovat nějak normálně. To je prostě jedno, jestli by šli na tu stranu nebo na jinou stranu, ale aspoň na nějakou stranu. Jako třeba tam mají výrazné lidi, jako je třeba Jaroslav Foldyna, na kterým právě lidi ocenují to, že když někdy ujede, tak prostě říká něco, prostě aspoň řekne nějaký názor a řekne, umí to formulovat, mluví prostě normálně, řekne, co si myslí, a to si myslím, že kdyby dělali ty sociální demokraté víc, tak že by to ty voliči ocenili. Tohle to je akorát odradí. Nevíme, co tam bylo za lidi, jako Sobotka, teď to prostě pokračuje, takže to jsou takové naprostá tragédie, co předvádějí. No, a ještě, pane Kapale, jenom se vrátil malinko k tomu, co jste vlastně říkal předtím, že by, jak bylo vyčítáno prezidentu Zemanovi, že vlastně by měla být, že by měl dělat, neměl by razit nějakou jinou zahraniční politiku, než razí vláda. Ano. Tak ono dřív třeba to mělo nějaké opodstatnění, možná tahle kritika, protože vlastně vláda jako celek nějakou zahraniční politiku třeba zastávala a není dobré nebo nepůsobí samozřejmě dobře, když ta vláda jednotná razí nějakou politiku a pak ten prezident nějak se nedohodnou vlastně a dělají v tom trošku nepořádek, tak to není dobrý. Jenomže teďka je to ještě trošku jiný ta situace, protože vlastně ani nevíme, jakou ta vláda zahraniční politiku má, protože tam z těch vyjádření a z těch různých událostí je to nejednoznačné. Tam něco říká pan Petříček, něco říká premiér Babiš, takže ona vlastně jako zatím vypadá, že žádná není ta politika. Jo, takže to bych řekl, že v tom je ten rozdíl, jsem jenom chtěl ještě vlastně dodat. No tak ono se u té minulé vlády nebylo prezidentovi Zemanovi vůbec divit, protože vláda Sobotkova ta šla jasně pro unijní cestou, pro migrační cestou, protinárodní, proti vlastní zemi. Takže prezident si razil svoji vlastní politiku, své vlastní teze a já jsem se mu nedivil. Nicméně... Já taky ne. Přesně tak. Nicméně v současné době máte pravdu, protože já vůbec nevím, jakou vlastně politiku tato vláda dělá. Protože na jedné straně se premiér vyjadřuje proti globálním paktům, na druhé straně řekne, že by mu nevadil podpis Istanbulské úmluvy, protože to je tak propojené, že pokud by se podepsala Istanbulská úmluva, no tak by fakticky se naplňovaly teze globálních paktů a Marrakešské smlouvy. Takže já opravdu nevím, jak se ta vláda, jakou razí cestu, jestli razí cestu pro unijní, pro migrační nebo proti, nevím. Pokaždý mluví jak premiér, tak i ti další politici jinak. Jak to vidíte vy?
No, vidím to tak, že premiér Babiš má jako, že to je prostě on dělá všechno marketingově. To znamená, on jak má ty desítky těch poradců, jak za něj píšou na tom Facebooku a prostě mu říkají, co má dělat, vlastně pilujou ten jeho projev, tak na něm udělali jakoby fantastickou práci, nebo dělají. Ano, dělají. On prostě jede, jako já nemyslím, že tam je nějaká ideologie nebo něco, že by něco jakoby myslel a to razil, že on prostě to dělá, jak je to zrovna v tu chvíli výhodné a z toho možná pramení ta nejednoznačnost nebo nečitelnost, že prostě když cítí, že já nevím, by mu uškodilo, že s tím bude souhlasit, tak oni mu si dali nějaký graf, jako jak to vypadá a on pak je schopný druhý den říct něco úplně opačného a on to umí říct, takže on má takovou tu bodrost, teď jakoby mluví tak jako lidově, tak on pak něco jakoby zahlásí a teď prostě jako ty lidi to slyší a řeknou, víš mámo, on je taky proti těm migrantům, jako dobře, že jsme ho volili. No. Jo, ale že on tam pak přijede do toho Bruselu a pak tam zase odsouhlasí třeba něco jiného, jako úplně je to, nebo my nevíme, co tam, jako my fakt nevíme, jako co bude jako razit, nebo co v tomhle tomu hledu razí. Občas jenom zaznamenáme nějaký výrok, který, řekněme, zavdá nějaký mírný optimismus tomu, že třeba opravdu bude tomu oponovat těm globálním nesmyslům. Ono se to, je to pravda, protože když byl naposledy s paní kancelářkou Merkelovou, tak prohlásil, tady to psali mainstreamová média, že Česká republika bude stát vždy po boku Německa a bude prosazovat pro unijní politiku. Takže máte pravdu, on opravdu dělá všechno jenom podle toho, aby si udržoval ten svůj, řekl bych, oblibu a ty preference. Ale... A navíc je tam ještě jedno důležité hledisko a sice, že on má ten svůj biznis prostě hodně závislý na těch dotacích. Ano, ano. To znamená, jako těžko bych očekával nějakou velkou rebelii, jako že by si moc vyskakoval, že on možná jako občas něco jako řekne, ale otázka, jak moc vážně to myslí, jako že by šel vyloženě proti. Tak to si myslím, že i vzhledem k tomu, jak dělá biznis, že to nehrojí. Teď bych se rád zmínil o dalších věcech. V současné době se vyhazují různí náměstkové ve státních akciových společnostech a do politické strany si tam dosazují nové. A například ministr Toman, zemědělství Toman, navrhoval dva bývalé politiky, pana Zimolu a toho druhého, nevím, jak se jmenuje, Rix, myslím, že tak nějak, kteří patří k těm kritikům vlády nebo vedení pana Hamáčka, taky navrhoval pro odbornou způsobilost do vedení několika nebo dvou státních akciovek, kde stát má své zájmy a vedení ČSSD to striktně zamítlo, protože to jsou lidé, kteří tam být nesmějí. Na druhou stranu ten vládní výbor, který to schvaluje, tak ten tam veškeré návrhy KSČM do čela několika těchto státních akciovek bez jakéhokoliv protestu a jednomyslně schválil, takže tam nastoupějí. A my tady jasně teprve teďka vidíme, za co, aspoň já to tak vidím, a to je moje otázka na vás, jestli to vidíte stejně, kvůli čemu komunisti podpořili tuto vládu. Mimo jiné byli ti, kteří hlasovali proti nedůvěře, tedy pro důvěru, všichni komunisti. Tak proč to dělali? No samozřejmě jednalo se o to, že oni tím, že podporují tuto vládu, sice nejsou na ministerských postech, ale začnou ovlivňovat těmi svými lidmi, s těmi svými lidmi v těch vysoce placených funkcích dozorčích a správních rad u státních nebo polostátních akciovek. Myslíte si, že to byl ten důvod, proč s tím komunisti do toho
do té tiché podpory této vládě šli? Podívejte se, i politika je hlavně být. A když se vžijeme do jejich role, tak oni dělali v průběhu těch uplynulých let jako solidní výsledky volební, občas se to zhoršilo, občas se to zlepšilo a drželi si nějakou jakoby stabilitu, ale ať to dopadlo jakkoliv, tak nikdy neměli příležitost se zapojit do toho přímého vládnutí nebo do té zprávy, vždycky tak jako byli stranou. No a teďka prostě využili situace nebo mohli využít toho, že se dostali jakoby blíž k tomu, no tak prostě jinou takovou příležitost už možná mít nebudou, tak se do toho prostě zapojili aspoň takhle a myslím, že tam přesně jde, jak jste to řekl, tam jde prostě o ty věci okolo, o ty různé jako posty a ovliv na ty firmy a na ty podniky a tak dále, že to by udělala úplně každá strana stejně. Samozřejmě udělali to i Piráti v Praze, kde se tam jsou čistky, tam se vyhazují všichni ti členové, kteří tam byli z toho minulá, dosazují si tam vlastní lidé. Největší legrace je, že Piráti byli jednou ze stran, kteří brojili proti kumulaci funkcí, ale teď jim to nevadí, když se jedná o jejich funkce kumulované. A taky brojili proti cenzuře a ta jim taky nevadí. Ale vy jste říkal, když jsme se toho domlouvali, že máte nějaké závažné informace, tak ven s nimi. Povídejte. No to záleží, co ti myslíte, nebo co si pod tím představujete. Ale já teďka jenom vím, že teďka vlastně do nového čísla, který vyjde příští týden, ano. Tak jsem ještě vlastně psal ty pokračování vlastně té své minulé kauzy toho profesora Halíka. Tak povídej to o Halíkovi, už jsme dlouho o něm nemluvili. Co jste zjistil? Který jako vlastně má problémy, řekněme, se svými tituly, jak tady jsou různí ti falešní doktoři a profesoři, tak on má problém podobného druhu. Takže já jsem vlastně tam trošku zmapoval vlastně tu jeho kariéru a tam je vlastně zajímavý to, že on se sám sebe Tomáš Halík vlastně profiluje jako jakousi morální autoritu, takové jako by svědomí národa, že promlouvá k těm Čechům a teď jim tam jako říká o tom, jak jsou špatní a tak. A jako takové to svědomí národní a ten kazatel a to všechno, tak to on jakoby z té roli si velmi libuje, tak jako skromně dodal, že když teda nebude nikdo lepší, tak je toho prezidenta by zvládnout. No a to takhle on jakoby vystupuje na té veřejnosti a taky samozřejmě se považuje za bojovníka proti komunismu a proti populismu a proti všemu možnému. Nicméně vlastně ta realita, nebo to, jak to měl on, tak to tomu úplně neodpovídá. On nebyl žádný vlastně disident, jak to může vypadat třeba z jeho životopisu, který má na stránkách a tak. On byl naopak jakoby vysoce postavený, když to řeknu úplně natvrdo, kádrovák. Ano, on dělal kádrováka. Jo. Přesně tak a to je vlastně jedna věc. A druhá věc, ještě je pochybnost taky vlastně o tom, jestli on je vůbec knězem, protože tam jakoby neexistují o tom taky žádné vlastně nějaké záznamy, rozhodně to jakoby nebylo nějakou standardní cestou. Takže vlastně všechno to, co o sobě on tvrdí, tak tím pravděpodobně není. Víte, já jsem četl teze, myslím, že to napsal Daniel Solis, ale nerad, nejsem si tím úplně jist, že on měl, protože komunisti dělali kouřové clony, jako to dělají všechny tajné služby a všechny bisky a v minulém režimu estébáci, takže oni potřebovali dostat svého člověka i do těch církevních kruhů a tak ho nechali, STB ho nechala vysvětit na kněze. A on
o tom zápisy o tom existují, ale jsou stopené, skryté, protože kdyby vyšly na povrch, tak by se jasně ukázalo, na čí popud byl vysvěcen na kněze a že tam byl vysvěcen jenom proto, aby se infiltroval do těchto klerikálních kruhů. Tak nevím, proto možná on nikde neexistují o tom relevantní zápisy, protože vím, že se mluvilo o Německu, o Polsku, ale nikde se žádné o tom záznamy jako u jiných knězů vysvěcených, i když potom třeba kardinál Duka, který opravdu byl tajně vysvěcen, existují o tom zápisy, tak u něj ne. Takže nevím, jestli on vůbec má právo se nazývat knězem, nebo nevím. No, tam je hlavně zajímavé to, že jakoby, jak k tomu vlastně přistupují třeba vůbec média, nebo že to není, ono už to vlastně je venku, jo? To není nic, co by jako se nedalo vlastně dokázat. Tam ta fakta hovoří dost jasně. Ano. Ale když si srovnáme vlastně tu reakci, když se prostě něco takového vyjde najevo na někoho jiného, tak prostě ta kauza se rozjede a ten člověk má problém a může to vyústit až nějaký jeho odchod nebo ostudu nebo něco. A tady, i když vlastně jako třeba minimálně ty akademické podvody jsou prokazatelné, jako dál, nebo jsou tak závažná ta podezření, že v podstatě by se tím měl někdo zabývat, tak je to úplně stejné jako v kauze těch e-mailů Bakalových, prostě všichni dělají mrtvý brouky, no. Protože prostě on je příliš chráněnou osobou na to, aby se to nějakým způsobem rozjelo. To znamená, i to si myslím, že o něčem svědčí, že on je vlastně velmi, velmi prostě exponovaná osoba, on musí mít velký vliv ten zákulisní, protože jinak by ho to už dávno muselo tohleto snést. Ono no, ale přesto on chodí pořád jakoby do toho a pořád dělá toho hrdinu, který nám tady vlastně řekne, jak jsme špatní a jak to on všechno ví. Jinak on je držitelem té Patonové ceny. O této ceně se ví, že to je cena, je spojená s velkými finančními prebendami. Tak tím si pojišťují americké vyslanectví různě po Evropě lidi, kteří, jak říkají, zobou jejich zrní, to znamená, mluví podle jejich not. A protože Halík tuto cenu dostal, tak je jasné, kde to krytí je. Žádný člověk Tapletonovu cenu nedostane, pokud by nebyl velmi dobře zapsán u americké CIA a následně těch amerických ambasád. Takže tady zřejmě, pane Vidláku, bude ono to krytí, proti k němuž nikdo nechce nic jít. Nemyslíte? Myslím si, že to tak nějak bude. Protože to opravdu jako to ticho, jako tam vlastně jediný, co jako trošičku vlastně rozbouřilo ty vody, tak byl článek bývalého prezidenta Klause, ano. Který se pustil v Lidových novinách trošku do Halíka a vlastně trošku se s ním pustil jakoby do křížku, ale co vím, tak podle mých informací, tak i on měl vlastně problém, jako vůbec aby ten článek byl zveřejněn. Jo, a tak to už myslím, že jako vypovídá o hodně věcech. Ano, tak ono, víme o tom, že takových lidí tady je více, kteří jsou takhle chránění. Říká se taky, že jedním z takových lidí, který je na seznamu, tak je šéf Pirátů Ivan Bartoš. To nevím, to nevím, ale jako jediné, co vím, je, že dřív působil jinak Ivan Bartoš, když ještě nebyl vlastně poslancem, když ty Piráti ještě byli jakoby na tom zestupu, teprve byli takovou, jakoby, řekněme, začínající stranou, tak jako tomu nic nenasvědčoval, nebo respektive já jsem měl možnost se s ním párkrát
potkat, nebo jsem sledoval i to, co, jak třeba vystupoval proti těm jiným globálním smlouvám, to ještě nebyly ty istanbulské, ty migrační, to byly tenkrát ACTA a ty věci. Ano. Takže na to oni byli jako experti a on je velice inteligentní, takže prostě tenkrát, když jsem třeba o tom psal, tak on velice horlivě jako do toho šlapal a jako byl jedním z těch lidí, kteří to téma otvírali a hlavně opravdu jako erudovaně se k tomu měli vyjádřit. Takže jako já jsem tehdy s ním měl jako docela dobrou jako zkušenost osobní, ale samozřejmě jako by teď doba se mění a teď jako by to třeba jak vystupuje, co říká nebo neříká, tak tam samozřejmě už je to jiný, ale jako já nevím jako tyhle ty detaily, jako jestli by třeba o tom něco detailnějšího, tak o tom já konkrétní informace nevím. No, ale máte informace o tom, že tady byl o víkendu George Sereš v Praze? No, zaslech jsem, ale jako nevím taky ještě nic moc podrobného. No, protože tady samozřejmě Soros platil ty demonstrace, no tak se šel zeptat, jak to, že to nedopadlo tak, jak si představoval, a jak to dopadlo jako v té Bratislavě. Ale když už jsem zmínil Bratislavu, co říkáte tomu, pane Vidláku, že slovenský ministr zahraničí Lajčák byl rok, podobně jako kdysi byl náš Kavan, šéfem Valného shromáždění OSN. A on se přihlásil k tomu, že je duchovním otcem, ne s jediným, ale že to zaštítil jako předseda Valného shromáždění globální pakty. A tím, že to Slovensko odmítlo, tak se cítil jakoby uražen a rezignoval. Co říkáte tomu, že Slovák, ministr zahraničí Slovenska, je podepsán nebo je spoluautorem globálních paktů? No, tak jako on vlastně rezignoval, protože se to jako neschválilo. Ano. Což jako by mi přijde vlastně na mluvě úplně bizarní, protože, když to řeknu, co by s tím měl vlastně, jako proč by slovenský ministr měl odstupovat kvůli něčemu, že Slovensko neschválilo něco globálního, co prostě nemá jako slovenského občana jako takovej význam. Myslím, jako když to schváleno nebude, tak jako slovenský občan nějak jako neutrpí. Spíš naopak, že jo, to je věc druhá. Ale vůbec nechápu, jako proč by kvůli tomu měl nějaký ministr odstupovat. Protože on se prohlásil duchovním otcem globálních paktů. To je samozřejmě ta tragédia, to beru jenom z toho pohledu jako prostě slovenského ministra, že je prostě absurdní, aby odstupoval, ale je to asi podobné jako když jsme se tady bavili o tom našem ministru, tak ten jako taky asi prostě má nějaké úkoly, tak prostě za ty se bere. No. Já jsem začal zaregistroval také v době, kdy prohlásil premiér Slovenska Pellegrini, že se Slovensko nepřipojí globálním paktům, a on vyhrožoval tím, že bude rezignovat, protože, jak on tam sám napsal, se považuje za duchovního otce těchto globálních paktů, obou dvou, tedy o migraci a uprchlících. A tak jsem tam zaznamenal, že možným nástupcem by dokonce mohl být designovaný premiér Robert Fico. Zatím jsem se nic takového nedočetl, ono ještě tedy brzo, ale co byste na to říkal, kdyby byl bývalý premiér, kterého právě svrhla ulice zaplacená Serešem, kdyby byl vládou nominován na ministra zahraničí? A druhá otázka je, jak by se k tomu postavil jeho úhlavní nepřítel Kiska, který by ho musel jmenovat? Pardon, já jsem trošku špatně slyšel jenom ještě tu první otázku. Ta první otázka byla, co byste říkal tomu,
že by byl jmenován nebo nominován premiérem Pellegrinim Robert Fico právě na do funkce ministra zahraničí. A druhá otázka, co by na to říkal prezident Kiska, jestli by ho vůbec jmenoval, aby to nedopadlo jako u pana prezidenta Zemana a Poche. No, a já si myslím, začnu to s druhou otázkou. Já si myslím, že kdyby ho nenominoval, takže by jako trošku ztratil tvář. Na druhou stranu, kdyby ho nominoval, tak zase u těch, co tam chodili na to náměstí, tak by si moc nepolepšil. Takže on jako nebude to pro něj, pokud se tak stane, nebude to pro něj závidění hodná situace. Protože ať udělal, co udělal, tak to bude špatně. Jo, protože on si hraje taky na toho jako spravedlivého, na toho demokrata. A to tak, že když to prostě odmítne, tak jako jak to zdůvodní? Prostě jako nic Ficovi jako neprokázalo, jako ne, tenkrát jako vlastně odstoupil, tak udělal to jako sám, ale není nějak trestně stíhaný, nic tam není, tak jako jaký by měl důvod, jo? Co by jako řekl, co by řekl, že nechce, že se mu jako nelíbí, nebo... No podívejte se, Zeman řekl, že ho zkrátka nebude jmenovat. Pochel. No jo, jenomže, no jasně, jenomže tam, jasně, on vlastně taky to moc jako nezdůvodňoval. Nezdůvodňoval. Ale myslím, že prezident Zeman tak jako je takovej, on si prostě dělá teď kor, obzvláště v tom druhém období, tak on prostě si jede svojí a tam není nějaká síla, která by s tím jmenová, takže on si prostě jede tu svoji linii, ale Kiska nevím, jestli jako má stejnou pozici na Slovensku, jestli to jako udělá. Takhle. No tak on už nebude kandidovat, on to ohlásil. On ohlásil, že se nebude kandidovat, tak mu to může být jedno. Může mu to být jedno, ale záleží si myslím taky hodně na tom, jako on hodně dbá taky o to svoji jako image, takže jestli prostě zvolí toho jako nadstranického, toho spravedlivého, teď jako by to by ho jmenoval, anebo jestli prostě bude s ním bojovat. Když ho nejmenuje, tak prostě bude kritizován a když ho jmenuje, tak bude jaký kritizován na každé jinou skupinu. Takže on si jenom vybere jako asi kdo, u koho to bude chtít lepší. Asi, já bych si měl typnout, tak si myslím, že ho nejmenuje. Co myslíte vy? Já si myslím taky, že ho nejmenuje a dokonce se domnívám, že bude jednání mezi Pellegrinim a Kiskou a bude mu doporučeno, aby jmenoval někoho jiného. Tak si to myslím, že to dopadne já. Ale nevím to. Zatím jsem to nikdy nečetl. Ale teď ještě před přestávkou. Pan ministr Petr Pavel, teda ministr, bývalý náčelník generálního štábu, druhý nejvyšší velitel po Jensi Stoltenbergovi v NATO, Petr Pavel, fanatický antirus, který vyhrožuje, vyhrožuje, že Rusko nás chce všechny z celé Evropě pobít, tak odchází do civilu a já jsem, představte si, zaregistroval, že to je příští horký kandidát na prezidenta České republiky po ukončení volebního mandátu prezidenta Miloše Zemana. Co byste říkal na tuto osobnost vy? Mě zamrazilo. Já nevím, na to se nedá moc říct. To právě. Protože dali tam takového jednoho, ten neprošel. Zase na druhou stranu, pan Nevím, prošel hned v prvním kole. A to je taky další moje otázka. Co říkáte tomu, že pan Drahoš, o tom, že projde Čunek, to se dalo čekat, ale v prvním kole, že se dostane do Senátu Drahoš, no tak samozřejmě Praha je stát ve státě, ale co jste na to říkal? Já jsem to čekal právě, protože to byla Praha. Protože tam jako sehrálo podle mě velkou roli právě i to, že vlastně neuspěl, že to byl vlastně ten soupeř Miloše Zemana, takže tam jakoby zafungovalo, jak to bylo krátce vlastně po té prezidentské volbě, takže zafungovalo jakoby to, že byl proti Zemanovi, takže prostě, já nevím, automaticky si dostal tu podporu, že kdyby to třeba bylo, já nevím, za rok nebo za dva,
tak by se to nestalo. A tím, že to bylo čerstvé, že vlastně ještě fungovala ta kampaň, že vlastně on byl pořád v televizi a byl to jako ten protizeman. Takže vlastně v té Praze jako není pro mě překvapení, že vyhrál takhle vysoko. Otázka by byla, jak by dopadl, jako jestli by vyhrál ještě někde jinde. Ano, přesně tak. Myslíte si, že kdyby opravdu se počítalo s generálem Pavlem jako příští kandidát na prezidenta, myslíte si, že by u lidí, u národa v přímých volbách, pokud je nezruší, mohl vůbec uspět? Já si myslím, že ne. Ten člověk je voják, nemá charisma. On vlastně těží jenom z toho, že ho pořád někam zvou do médií. Že taky má tu jakoby pozici, že vlastně se ho pořád tají na něco, že mu dávají jakoby ten prostor. Ale ten člověk, to je prostě jako voják. Já nevím, jak to říct. Prostě voják nemůže být podle mě prezident, pokud to není nějaký jako voják jako jeho americký revolucionář nebo někdo, ale prostě voják nemá podle mě ty potřebné kvality core on, a mimochodem to je taky prostě komunista, to je taky normálně jako... Ano, on studoval v Moskvě. Ten jde za každýho režimu prostě v čele. Ten generál Pavel, to samozřejmě jako on je taky tlačený hodně, protože měl tu nejvyšší funkci v tom NATO, takže jako já vlastně chápu, možná to není od nich úplně špatný tah, kdyby ho tam, jako, že by ho tam chtěli instalovat, protože on pořád bubnuje do těch, na ty válečné bubny, ano. Takže on jakoby tam tu funkci plnil vlastně velmi, tu roli by plnil dobře. Má to samozřejmě jeden háček a to je přímá volba, zatím ještě nezrušili. A já si myslím, že kdyby on kandidoval v té přímé volbě, tak jako záleželo by samozřejmě na tom, kdo by byl proti němu. Ale kdyby byl proti němu jenom někdo trošku někdo trošku kvalitní vlastně z toho opačného tábora, takže nevyhraje. Tak já jenom připomenu, že generál Svoboda byl dvojnásobným hrdinou Sovětského svazu ve válce, byl to legionář ruský a byl prezidentem Československé republiky v tom krizovém období 68. roku. A protože mám informace, nebo jsem se o tom zajímal, tak si nepůsobil špatně. Ale co byste říkal o tom, a to už jsem taky zaslechl, že by tou hlavní protikandidátkou mohla být paní Alena Vitásková? No, to bych se divil. A nebo překvapilo by mě to z hlediska toho, jaká proti ní je vedená dlouhodobá kampaň a čím si prošla. Nevím, možná bylo by to zajímavé, jenom si nejsem jistý, jestli je dostatečně veřejně známá. Jako myslím, že samozřejmě mezi těmi lidmi, kteří se jakby zajímají o to podrobněji, tak asi vědí, o koho jde. Ale ona je taky, ona je vlastně úřednice, ale myslím si, že úplně v široké veřejnosti tolik známa. Takže to je to jedno hledisko, jestli by vlastně ona měla vůbec nějakou reálnou šanci. A to druhé, jestli o tom všem, čím si prošla, jestli jako by to... By do toho šla. By do toho šla, nebo já nevím, jestli nechali do toho jít, jestli by zase něco nevyplavalo, těžko říct. Takhle, jak obě dvě ty jména jsou z určitých kruhů jenom spekulace, že ho máme ještě mnoho let do těch příštích voleb, ale už teď je potřeba se zabývat tím příštím kandidátem. No a tam v různých skupinách intelektuálů padají různé návrhy a různé takové spekulace a toto byly dva z nich. Pane Vidláku, máme 20. hodinu, dáme si 4 hodinky pauzu, my si pustíme nějakou muziku a já vás ve 8:45 zase zavolám a vážení posluchači, vzhledem k tomu, že dnes musíme dělat tento pořad po telefonu, tak pište SMSky na známé telefonní číslo Studia Beta 731 720 756, protože se nedá do vysílání dneska volat. Takže pane Vidláku, budu se těšit ve 8:45 opět naslyšenou.
Taky naslyšenou. A vypnu ten telefon teď, jo? Ano, jasně, naslyšenou. Tak, vážení posluchači, to byla první hodinka a teď čtvrt hodinky přestávka. Je mi velice líto, že jsem musel takhle nádhernou tuto písničku, nádhernou, jednu z nejkrásnějších, který znám vůbec, zrušit, nebo nehrát celou, ale už máme po přestávce, takže já volám ještě znova pana šéfredaktora časopisu Šifra, pana Milana Vidláka. Už nám to tam vyznání, to slyšíte? Dobrý večer ještě Dobrý jednou. Večer. Tak vás tady vítám ještě jednou, pane Vidláku, a než dáme prostor posluchačům na SMSky, který tady už chodí, ještě zopakuji číslo do studia Beta 731 727 756, tak bych si dovolil položit vám jednu otázku. Když tady ano. byl George Sereš, tak prohlásil, tady u nás v Praze, když byl, že to byla jeho práce, že dosadil Havla na funkci prezidenta. Já když jsem to četl, tak jsem si říkal, a taky jsem viděl fotografie Václava Havla s Georgem Serešem, jak se na sebe právě usmívají, tak jsem poznal, jak jsme byli před těmi 29 lety hloupí. Co říkáte? No, já bych nebyl až tak přísný, pane Kapale, na nás, protože tehdy si myslím, že toho chlapíka skoro nikdo neznal. Jakože s tím, co víme o něm dneska. To nikdo neznal. Tak samozřejmě, právě, tak samozřejmě jako s těmito informacemi, tak to se machruje 30 let potom. Ale tehdy, já jsem se bavil s jedním bývalým vysoce postaveným politikem za ODS a ten mi říkal, že vlastně já ho nebudu jmenovat, není to podstatné, ale říkal mi, že vlastně on se, když se tady George Sereš ometal v těch 90. letech a chtěl tady založit tu Středoevropskou univerzitu, tak že právě takhle jako si vyhlídl vždycky ty politiky a teď jim prostě s nima o tom jako debatoval a teď jako na tu stranu svojí lákal a on mi říkal, já jsem vůbec jako netrvalo prostě několik let, než jsem pochopil, kdo on vlastně je. A takhle si myslím, že to mělo víc lidí. Mimochodem bavil jsem se i, myslím, že to bylo s Lenkou Procházkovou, která mi říkala, že už před revolucí, že se s ním potkala na nějakým jakoby večírku vlastně v tom Dizentu, že ho někdo vlastně přivedl na oslavu narozenina, že se tam s ním jakoby taky potkala. S Šerešem? To tam, jo, že to tam takhle prostě jelo. Jo, ale že to prostě nikdo nevěděl, že jenom prostě někdo z těch havlistů, jakože s ním kamarádil. Už tehdy, jakoby to. No, takže se přiznal, tak já jsem se s ním znal taky. Ale o tom, že by se kamarádil se Serešem, jsem se nikdy nedozvěděl. Jako ne kamarádil, já to samozřejmě řekl s nadsázkou, ale že prostě někdo ho tam přivedl. Jasný. Já znovu říkám, já jsem říkal, že když jsem znal osobně Václava Havla z doby Dizentu, tak jsem vůbec netušil, že by se znal s Georgem Serešem a navíc já jsem ho vůbec ani neznal v té době vůbec. Já nevím, kdy se seznámili, jestli až prostě v 90. nebo už před, jako to nevím, jako kdy taky to bylo. Nevím, a ta fotka ale... byla, ze kdy byla ta fotka? Ta fotka byla už jako prezident. Jasně, no takže jako ono, víte co, tam prostě tam se to jakoby nějakou dobu připravilo, tak jako by se mohli prostě potkat několik let před tou komedii. Tak a teď už dám prostor posluchačům. Už se zase musíme stydět za českého ministra zahraničí. Pamatuju, jak svého času pan Zjeleneč radostně poskakoval vedle pana Kinkla jako psík, kterého vzal páníček na procházku. To mě hamba fackovala. A teď zase tato nekontrolovatelná hýkající persona. Otázka. Dá se papírová šifra objednat také do zahraničí a jak? Díky za skvělý pořad. Píše naše stálá posluchačka Denisa ze Švýcarska. Dá se, ale poprosil bych posluchačku Denisu, ať mi napíše na mail,
ať mi napíše na redakce zavináč časopis.cifra.cz a já ji tam vlastně k tomu dám nějaké jakoby informace a možná jakoby obecně pro posluchače ze zahraničí bych doporučil elektronickou verzi, protože je to levnější, protože tam odpadá vlastně ten problém s tím poštovným, že to poštovní je pak samozřejmě dražší než ten časopis. Ano, ano. Ale samozřejmě jako technicky to možný je, takže jako říkám, jo, když bude chtít, může to tam posílat, ale může si objednat i elektronickou verzi. Tak to je pro naši posluchačku Denisu do Švýcarska, já ji zdravím. A... Já taky zdravím do Švýcarska. Ne, protože je ze Švýcarska, ale protože já mám taky dceru, která se jmenuje Denisa. Další otázka. Dobrý večer. Ze zpráv o setkání Orbána s Babišem a prezidentem Zemanem jsem nikde nezaregistroval, že by se dotkli Istanbulské úmluvy. U Babiše nevím, snad mu Orbán osvětlil ty záludnosti. U prezidenta nepochybuji, že neví a je mimo, i když ta jeho vstřícnost k NATO a našich žoldáků v Trantáriích, to je hrůzinec. Píše posluchač Petr Dětkas. Tak, co na to říkáte? Já bych teď ještě na začátku řekl, že vlastně teďka v novým čísle Šifry, který vyjde příští týden, že chystám velký článek, vyjde velký článek vlastně také o té Istanbulské úmluvě. Ano. Takže na to bych určitě jakoby čtenáře upozornil teďka. Navíc je před Vánocema, tak jako myslím, že by třeba i to někomu mohlo udělat radost, třeba předplatný jako dárek, nebo prostě pro vás, že tam tyhle ty články vlastně všechny teďka jsou, o kterých se bavíme, tak to jenom vlastně takhle připomínám. A co se týče vlastně toho, jestli to prezident nebo neví, to nevím. Ale myslím si, že on tak jako některé věci trošku, jak bych to řekl, nestará se o ně, nebo jakoby přehlíží je, nebo jakoby nejsou pro něj tak jako třeba důležitý. Tak si myslím, že se ne všemu věnuje jakoby dopodrobna, takže mě třeba často, nebo v čem s ním jako nesouhlasím, většinou je, jak to má třeba s, vůbec s tím postojem k zahraničním misím. Ano, ano. Protože tam myslím, že se většina vlastně ani i třeba posluchačů Svobodného rádia nebo čtenářů, že tam bychom se prostě neschodli, ale jako to prostě každý má na to jiný názor a myslím si, že on se na to třeba díval z nějakého jiného úhlu. Ano, samozřejmě on to sám neštuduje, na to má tým poradců, a pravděpodobně asi to nečetl ty dovědky, už jsem tady o tom hovořil, protože on tehdy prohlásil, že v podstatě to, co se píše v Istanbulské úmluvě, tak máme zakotveno v našich zákonech už dávno, takže by to ten podpis asi nevadil, ale on by vadil, ale to máte v tom článku, tak to necháme. Přesně tak, já tam hlavně píšu to, protože to si myslím, že je důležitý, jo? Že tady je to vlastně tak, že tady se vždycky, ať je to cokoliv, tady se prostě rozpoutá nějaká hysterie kolem něčeho. Tady začnou prostě na sebe křičet vždycky dva tábory a teď jako emotivní, je to vždycky emotivní. Ale ten, kdo by jako nechtěl se zapojit, protože o tom nic neví a chtěl by dozvědět ty informace, tak ten má problém, protože prostě nikdo nemluví věcně. Ty jedni křičí, že to je katastrofa, druhý říkají, že je to v pohodě. A jako odpadne vlastně ta část, kdy jako se o tom nějak normálně mluví. A tak já jsem to udělal tak, že jsem vlastně to samozřejmě prostudoval a že tam jakoby píšu v souvislostech vlastně nějaký ty věci, tam je, co tam není. A to si myslím, že je vždycky dobrý a hlavně teďka se ukázalo zase, pokračuje vlastně kauza Barnevernet. Ano. A to je to, na co bych vlastně upozornil a co i jako hodně akcentuju v tom článku, že není důležitý se dívat na to vždycky z toho pohledu, jako co tam stojí, jako jak jsou jednotlivý ty slova technicky, že jako se posilují práva žen, no, to je sice hezký, ale vždycky je důležitý vědět, jako proč se to dělá, nebo co to může vlastně způsobit, nebo co to může přinést, jakože nic se nedělá jen tak. Barnevernet, ten norský úřad, který samozřejmě nechválně proslulý, protože víme, co tam dělají za zvěrstva,
těch informací o tom už je dost, tak ten taky vznikl jako ochrana dětí. Taky vždycky to pojmenujou prostě nějak, jako, nebo ten původní, ten oficiální účel je nějaký, protože ty lidi by to jinak jako by nechtěli nebo nepodpořili. Ale potom je důležitý vlastně, jaký jsou třeba ty pravomoci, nebo kam to směřuje, nebo co je zatím. A tady ta Istanbulská úmluva jednoznačně je důležitá v tom, že prostě zase je to to pokračování, to oslabení té suverenity a zase zavádění vlastně těch pravomocí. Tam není problém v tom, že by tam bylo něco jako hroznýho, jako co tam je napsaný konkrétně, že se bojí, ale právě to, co to pak otevře a co to umožní. Takže jakoby tam bych fakt doporučoval si to jakoby ještě ten článek přečíst, protože to je fakt fascinující, jak vždycky tu salamovou metodu, jak vždycky tam propašují vlastně ty věci, které potom se za 10 let ukážou jako fakt slušný. Já bych to krátce zrekapituloval velmi, velmi stručně. Istanbulská úmluva je nebezpečná v tom, že tady vzniklo grévio, který bude ustanovovat neziskovky, které budou nad zákon, nad policií, nad soudy a budou mít právo chodit do domů a zabírat děti. To je jeden bod. A další bod je velmi nebezpečný, že se v Istanbulské úmluvě hovoří o povinnosti přijmout, jako dát azyl ženám, které prohlásí, že mají dojem, že jim je režim, ve kterém žijí, nebezpečný. Už jenom tento dojem stačí na to, aby měli právo dostat azyl. No a protože platí stále ženevské konvence o scelování rodin, tak to je v podstatě vliv, nebo řekl bych útok na to, abychom sem brali velké množství těch migrantů, protože známe ty arabské rodiny, to jsou rodiny o 30 lidech třeba, takže v tom je to nebezpečné. Jinak to je tak úplně v kostce, ale ať si to lidi přečtou. Ale to ještě, je to přesně tak, je to ještě víc, víc, protože no. Tam je to fascinující, tak My jsme tady měli o tom podrobný pořad s panem Zinkem Chytrou a dva pořady a na našich stránkách je doslovný přepis, ještě není vlastně, ještě nám to neposlal, ale máme tam doslovný přepis těch globálních paktů a budeme mít na našich stránkách kompletní překlad Istanbulské úmluvy. Tak jdeme dál. Výborně. A já bych ještě jenom zmínil vlastně to, že teďka, to je taky důležitá věc, že se ukázalo, že jeden ten psychiatr z Barnevene. Ano, ten hlavní šéf. No, nevím, jestli šéf, ale prostě tak tam je, jako měl na to vliv, tak vlastně jak odebrali děti té Evy Michalákové, tak že to je prostě pedofil, který měl jako otřesnou pornografickou sbírku, jako toho nejhrubšího zrna dětskou, samozřejmě dětskou pornografii. Teda ten člověk, co já jsem se dočetl, tak on byl u několika tisíců případů odebrání dětí. Měl tam hlavní slovo jako psychiatr a byl to pedofil, který teda byl toho nejhrubšího zrna. Ano, máte pravdu, toho se tady už proniklo. Tak asi to by nikdo normální nemohl krást děti. Přesně tak. Z rodin, jako pod záminkama, jakože prostě jim namazali tenkou vrstvu másla na chleba, což se taky stalo. A nebo že nemá v lednice kiwi, ale má tam jenom pomeranče. To se tam taky stalo. Takže je to šílenství. A taky to začalo jakože prostě úřad na pomoc dětem. Ano. Taky se musíme ptát, jako, co tím kdo sleduje. Je to tak. Nic jiného, než to kradení dětí zatím není. Tak, tady máme názor našeho spolupracovníka Lubomíra Aymuta, který píše, za vlastence máme jediného člověka, který může kandidovat na prezidenta, a to je pan Soukup z Barrandova. Tak co vy na to říkáte? Kandidovat samozřejmě může. Teda, myslím, že jo, jemu už je dost let, takže může. A otázka je, já myslím, že jako tím, že má vlastně tu televizi, a že je moderátor asi většiny pořadů,
tam je tak, že jako výchozí pozice vlastně pro tu kampaň prezidentskou by to byla dobrá, ale nejsem si jistý vlastně taky těmi šancemi. Jako samozřejmě jako bylo by to zajímavé vlastně vidět, jak by si vedl, ale samozřejmě jedna věc je, jsou diváci televize Barrandov, který ho prostě znají a koukají vlastně na ty pořady a myslím, že ocení i to hlavně, že se tam dozvědí, že tam prostě mluví o těch věcech, o kterých se jinde předstírá, že neexistují. Takže to by jako určitě nějakou základnu měl, ale když se vlastně podíváme, kolik to je lidí, tak jako odhady, jestli by dokázal oslovit nějakou širší skupinu, tak to si teda netroufám vůbec posoudit, protože ty lidi vlastně fungují úplně jinak. Vlastně on je jako vidět na té své televizi, ale ty, co nejsou diváci té televize, tak nevím, jestli ho znají, nebo jestli by je dokázal oslovit. To nevím, já si myslím, že jako že to není masovka, jakože prostě, že by musel ještě se proslavit nějak jako víc. Já bych řekl k tomu, pane Vidláku, trošičku jinou námitku. Prezidentem republiky, nejvyšším politickým činitelem našeho státu, by měl být člověk zběhlým v politice. Měl by to být člověk, který se v ní umí pohybovat, který zná diplomacii, který zná spoustu věcí z té politiky, a člověk, který je tou aktivní politikou nepolíben, to znamená, že není v aktivní politice, tak by se velice špatně pohyboval. Viděli jsme to na Drahošovi, jak působil v těch debatách, kde vystupoval, tak jak působil směšným dojmem. Já si spíš myslím, že by to měl být někdo, nějaká osobnost, která ne, že by dělala v politice, ale byla třeba v té součinnosti s tou politikou, státní vysoký úředník nebo něco takového. Nevím, jestli pan Soukup by byl tím správným. Pane Kapale, to s váma naprosto souhlasím, to já jsem ani vlastně nehodnotil. Já jsem se spíš na to podíval vlastně z toho hlediska volitelnosti. Z hlediska potom kvalifikace, tam souhlasím s tím, že jako obzvlášť vlastně v téhleté době, kdy je to dění velmi nepřehledné a kdy ta situace je velmi vlastně napjatá ve světě, to všechno náročný, takže by to neměl být člověk, nebo takhle opačně, že by prostě měl být v té nejvyšší funkci člověk, který to řemeslo vlastně ovládá. Ano. Že to prostě nejde se učit ta práce tím, že začnete úplně na jejím vrcholu. To prostě nejde. Přesně, protože tak. To pak jakoby vidíme, myslím, že to je případ třeba toho slovenského prezidenta, to je jako špatně. Prostě, že to má prostě své mouchy a že by to měl být někdo, nějaký vlastně zkušený člověk, který prostě dělá něco podobného. To je můj názor, ale samozřejmě mohlo by se stát, že se objeví nějaká vlastně osobnost, která ten nedostatek dokáže nějak nahradit, ale jako těžko. Podle mě ty lidi prostě neví, jak to reálně funguje. A než to zjistí, tak je pozdě. Přesně tak, já si tak myslím. Jdeme na další SMS-ku. Dobrý den, pánové. Nemyslíte si, že Istanbulská úmluva je inkvizice 21. století namířena proti bílým, mocným a bohatým mužům? Domnívám se, že pan Papiš půjde jako první do tepláků, až ho nějaká vzteklá feministka obviní. Pardon. Druhý na řadě bude prezident, protože násilí proti ženám bude nepromlčitelný trestný čin. Vzpomeňme, jak pan Zeman hrubě napadal novinářky stylem: paní novinářko, kdybyste měla všech pět pohromadě, tak byste věděla, že... A zdraví vás, paní Milena. Tak co vy na to říkáte, pane Vidláku? No, že já myslím, že
tam jde primárně o to, že vlastně to je taková mozaika, nebo to prostě je jeden krok za druhým, kdy vlastně se ze všech stran bombarduje suverenita evropských národů. To znamená, ten cíl je jasný, všechny pravomoci prostě odvelet od lidí, od těch národních vlád, vlastně centralizovat to tak, aby prostě byli ti lidé vlastně pod kontrolou a že jestli to prostě, jestli toho využijou, jestli k tomu využijou ochranu dětí, žen, nebo prostě jednocení, já nevím, teď mě napadá prostě, jak jsou ty třeba různý ty špehovací věci, ty zákony a to všechno. Prostě tam to je jenom jeden cíl a prostě dá se to udělat z různých stran, protože se, co jsem četl, tak jako tam se vždycky zavádí ta nová legislativa a o to jde. Takže nemyslím si, že jde primárně vlastně zase o ženy, ale jde o to zase prostě jako nabourat vlastně tu Evropu a že zase je to proti lidem, proti všem. Takže konkrétně ne, jako samozřejmě to byla asi nadsázka taky od paní Mileny, to znamená, jako že půjde Babiš na to doplatí nebo Zeman, ale já myslím, že fakt tam jako to je jenom záminka vlastně ta ochrana. Oni musí vždycky vymyslet něco jako hezkýho, ochrana menšin, ochrana dětí, ochrana žen, protože na to jako každý slušný člověk, jako, no, že to podpoří, jako, že když nebude vidět do toho, tak řekne, no na tom, to je přece, já samozřejmě jsem pro to, aby se chránili děti a chránili ženy, kde to můžu podepsat. Jo, když oni to řeknou, oficiálně to je v pořádku, ale tam je problém v tom vždycky, jako, co tam je dál? Mezi řádky. Ano, a jinak paní Milena zřejmě má na mysli to šílenství, proti kterému se už postavili některé ženské osobnosti, například Catherine Deneuve nebo Brigitte Bardot, Me Too. Tak všechno. Jasně. Tak já zatím nevím o tom jediném případu, že by ty šílené feministky napadly někoho nebo zažalovali někoho za verbální útoky. To je v případě no, zažalovali prezenta. Teď ho zažalovali. No to ne, toho zažalovali kvůli tomu, co říkal v nakázání. No jasně, ale jakoby... Ale nemají šanci. Ale jakoby, že v podstatě jako, jo, ten jim na nic nesah, ale ten jenom řekl vlastně názor, ten jenom kreditoval tu úmluvu a už má taky na stole oznámení. Přesně tak. To jako... Takže co by dělali, kdyby, jako, to je zase, prostě, to je tam... To otevírá zase stavidla, když stačí se podívat, co se strhlo vlastně v té Americe, jako jak tam, jak to zasáhlo prostě lidi, kteří se nemohli nijak bránit, prostě vynořovali se, že před 30 lety se stalo to, mělo to fakt jako obrovský dopad. Protože to byl záměr. Kdyby ta legislativa se chovala normálně, což se nechová i v těch Spojených státech, tak by tam dala promlčitelnost a třeba 5 let, a protože aby někdo teď, když je ten boom, aby obvinil prezidenta Trumpa, že před 30 lety něco dělal, je to jenom zase novým světovým řádem vyprovokovaný šílenství proti bílým mužům. Všimněte si, pane Vidláku, že kromě herce Friedmana, myslím, že se jmenuje ten Černoch herec, Freeman, tak všechno ostatní byli bílí muži. A to je přesně ten účel, protože tady se snaží o genocidu bílých mužů. Ještě kromě Morgana Freemana ještě Bill Cosby taky, ale dostal trest taky černou. Bill Cosby, já znám, byl Cosby taky znamená. Ale ten nebyl přímo jakoby v mýtu, to už se táhlo ještě před mýtu, jako ten už to měl na triku třetím. Ale já myslím, že paradoxně tohle to nebude jenom proti bílým mužům, ale to bude i proti bílým ženám a proti bílým dětem. Že tam to bude jakoby proti vlastně celé té instituci jménem rodina, protože na to doplatí vlastně, že se budou, jakoby, on to řekl, ten profesor Pěděl, že se budou trhat rodiny, to je důvod, vlastně ano. Ty rodiny. Ano. Jo, protože když si vemete, jako co způsobil jako jeden úřad v Norsku na
péče o ochranu dětí, kde prostě oni dokážou sebrat dvouleté dítě s tím, že je nějaké podezření, policie řekne, že se to nezakládá na pravdě, že se vůbec nic takového nestalo, mezi tím uplynou 2 roky a oni to dítě odmítnou vrátit s tím, že už si zvyklo u těch pěstů, prostě ho normálně ukradnou, tak jako co asi prostě dokáže potom tohleto, když je tam dost, když to otevírá vlastně možnosti, nebo ne otevírá možnosti, přímo to tam vlastně připravuje zavedení nové legislativy, která bude prostě nadřazená zase těm běžným zákonům. Mám tady názor od Moniky Sunhoště, tady vedle. Dobrý večer, změnou omlazení voličstva by mohl Petr Pavel opravdu se stát prezidentem, ale kancléřem by potom musel být Chocholoušek. Tak to je, paní Moniko, to se vám povedlo, líbilo se mi to, ano. Další SMS. Bylo to vtipný, ano. Dobrý večer, zdravím vás oba, pánové. Mám dotaz na pana Vidláka, co říká na další utužení cenzury. Jedná se o novou směrnici AVMS o regulaci obsahu platform pro sdílení videí YouTube a videoobsahu sociálních sítí Facebook, která byla schválena Evropskou radou 6. listopadu 2018 a má být zavedena v členských zemích Evropské unie do srpna 20. Za odpověď děkuji, Milan ze Severní Moravy. No, přituhuje, no. Prostě to je, jako to už soukolí se dalo do pohybu a jako vlastně přibývají další a další věci, ale mě na tom nejvíc fascinuje to, že se jako neřeší ani ty stávající, to znamená Bakala maže dál a maily a vlastně to už se bere jako samozřejmě. Jako normálka, ano. Jo, to už je jako, to už si prostě, to už jsme si jako zvykli, to už se jako stalo, takže to už je prostě normální, takže teď to zase jakoby postoupí o krok, na to si zvykneme, to bude taky normální. A to já jsem teďka vlastně v tom aktuálním čísle štěstí 11, než vyjde ta 12, tak tam mám vlastně téma o tom a napsal jsem o tom velký článek, že to, kdyby ty internety nebyly. A je to právě mapuje to tohle, tenhle ten trend, jakoby, který přituhuje vlastně, protože, nebo zesiluje, protože třeba i vlastně Google a Google má ty agregáty, že vlastně oni už filtrují samozřejmě to hledání stále dokonalej, že prostě všechno směřuje k tomu, že by lidi neměli nacházet alternativní informace, ale měli by prostě dostat tu dalej vládnu přímo. Do toho se ještě podporuje mediální gramotnost ve školách a takové ty věci, kdy se prostě má těm lidem už, jak se říká, proutek se musí ohýbat, dokud je mladý. Ano, přituhuje, ale je to všechno na nás, na lidech a podívejme se, ve Francii jsou neustále velké demonstrace, ty žluté vesty, teď to bylo v Belgii a tam se nedemonstruje kvůli tomu jenom, kvůli tomu, že se zvyšují pohonné hmoty, ceny pohonných hmot, tam se protestuje proti tomu, že se zvyšuje všechno možné jenom proto, aby státy měly peníze na vyplácení dávek migrantům a proti tomu ty lidé se zvedli a já věřím, že se to přeleje, tato vlna do dalších států, protože pokud se za to nevemou sami lidi, tak ty vlastizrádné vlády je utáhnou, že se stanou otroky té šlechty migrantské ve vlastní zemi. No víte co, pane Kapale, to je zajímavé, že o té Francii jsem psal v srpnu velký článek o tom, jak vlastně tam probíhají obrovské demonstrace, to se děje jako už minimálně půl roku, ale samozřejmě ono jako o tom se tolik nemluvilo, takže tam oni to vždycky dělají tak, že zmiňují jenom trošku, takže tam prostě byla demonstrace i na Tour de France, tam zastavili etapu, tam nastříkali slzný plyn do očí těm závodníkům Tour de France, ale oni dali vždycky do český televize nebo do zpráv, vždycky dali jenom jako, že demonstranti zatarasili Tour de France, ale nikde už nebylo, že jako tam demonstrují důchodci a všichni po celé Francii. Takže to jako
teď už je to zřejmě tak vyhrocený, že už o tom musí informovat i oni, protože už je to jako moc. Jako v tom Německu. Tam se to děje a do těch médií vlastně pronikne vždycky jenom ta špička, ale jenom ten kousek. Takže podle toho kousku můžeme odhadovat, jak to bude jako doopravdy vlastně veliký. A tam ten Macron, vlastně oni ho zvolili, protože on měl samozřejmě média na své straně, měl prostředky na kampaň, je to plakátový chlapec, takže všechno prostě jim tam řekl, tak ho jako zvolili a on teď dělá úplně pravý opak. Jako obvykle. A tam jako to mě úplně fascinovalo, když se stěžil teď, že protože jsou hodně proti tomu dražšímu benzínu, tak, že on řekl, že si mají koupit ekologický auto. No. A ty jsou ještě dražší, to je blbec. Je to poskok. No. Další otázka. Kdo financuje Amnesty International? Ona tvrdí, že neberou peníze od vlád ani vládních organizací, ale na webu jsou informace, že je placena přes nastrčené osoby a neziskovky. Ptá se Bohumír Gruber z Brna. Zdravím pana Grubera do Brna. Já nevím teď hlavy jakoby přesně, to se nedá asi říct, jako kdo konkrétně, ale podle toho, co říkají, tak to budou ti stejní lidé, kteří financují ty podobné zpřízněné. Určitě bych tam někde hledal Open Society Fund, někde v blízkosti a podobné, protože myslím si, že to byly jedny z prvních, kdo začali volat po podpisu té Istanbulské úmluvy. Ano. Takže to je pořád jakoby ten stejný okruh. Samozřejmě někde je to jakoby mín průhledné, někde víc, ale když se podíváme často na tyhle ty organizace, tak to přímo podporují i různé ambasády, třeba britská, americká a tak dále. Takže tam bych se díval, ale ono, když se to pak udělá, to není tak těžký, když se to udělá jako přes nějaký jako zpřísněný, že tak jako třeba nejsou tak známé, ale určitě není problém. Na to se dělají tyhle ty jako nadace a tyhle ty různý, že to nejde přímo prostě z vládní peněz, ale jde prostě z těch letních, jako jsou ty rušené peníze. Já bych jenom dodal, že jsem přijel před časem pořad, který jsem vytáhl z amerických alternativních médiích a bylo to o tom, o novém světovém řádu a o té agendě 21 a o New Age a to všechno by šlo z tohohle toho a oni mezi jinými taky iniciovali založení Amnesty International, Greenpeace a Duha a podobné organizace, které mají v těch různých státech světa rozšiřovat chaos. Oni se tráří, jakože jsou hlídači demokracie, ale přitom rozšiřují chaos a to je jejich úkol. A jsou placení, máte pravdu, ze stejných fondu jako ten Sorosův Open High Society Fund. Takže to jsem tam tehdy říkal a vzpomeňme si jenom na to, kdy udělalo Amnesty International v České republice nějakou dobrou věc. Vždycky jdou proti zájmům tohoto státu. Vždycky. Určitě, ale taky ještě, když se nad tím člověk zamyslí normálně českým rozumem, tak jako kdo by takovouhle mašinérii, jako kdo by to, jak by to mohlo se uživit samo, jako přesně že by dostal, prostě lidi, běžní lidi by jim jako neposlali, oni nepotřebují takovouhle organizaci, tak ničem. Takže jako firmy, no, jako pár, jako určitě tam budou mít nějaký takový, ale prostě na tu agendu, kterou vlastně pokrývají a jaký mají, jakou mají potom pozici prostě v médiích a tom, tak to je nepředstavitelné, aby nebyly financovaný nějak z těch zdrojů. Navíc jsem si teď vzpomněl, na tomto základě vzniklo i hnutí Lékaři bez hranic a podívejme se, co dělá Lékaři bez hranic.
má dvě lodi, akvárium se ještě jednu a vozí se migranty a vydělává na tom peníze. A ještě mají takovou drzost, že nám nedávno došlo sem k nám žádost o peníze, aby jsme na ně přispěli. Takže to letělo do koše. Další dotaz od Bohumíra Grubra. Zdali Amnesty International usiluje o omezení slova v České republice a ve světě. Pane Vidláku, nejdřív na to řekněte váš názor. Já nevím, jestli jako oni konkrétně, ale jako z logiky věci vyplývá, že jako určitě podporují, jako že to je všechno jedno hnízdo. Takže jako by mě překvapilo, kdyby jako se vychýlili z této agendy. Takže jako to... Oni tady prohlásili, že ty fake news, které se na internetu dělají, takže jsou velice škodlivý, takže v podstatě se tím odkopali. Jo, v podstatě takže... jako tam je důležité si uvědomit, že vlastně mezi nimi není rozdíl, protože to je vlastně jenom rozdělený, to je jenom jako oni mají pokryt celý to spektrum, takže je to prostě pořád jedno samý, protože kdyby to nebylo, tak by každý měl nějakou jinou agendu, každý by říkal prostě, aspoň by se odlišovali. Ale tady prostě je jich 100 a 100 říká to samý, tak je to divný, ne? Je, přesně tak. Další dotaz. Zdravím vás ve Svobodném rádiu i vašeho hosta, pana Vidláka. Tu naši vrchnost v uvozovkách bych nahnal k lopatě nebo do uranových dolů. Co si myslí pan Vidlák o agentu Burešovi a jeho pohádce o Čapím hnízdě, když parlamentu, ač nikým nenucen, práskl své děti a tím tak dokázal, že on sám je otec roku. Barnevernet si musí mnout ruce a mezinárodní kredit České republiky dál klesá k úrovni afrických rozvojových zemí. Ještě pár let a na místo označení Česká republika bude na mapách označeno tady je Babišovo. Děkuji za odpověď, Pepa z Českých Budějovic. A tam píše ještě PSku, u nás 4 asi centimetry sněhu a silničáři hajají jak princátka. Zdravím z Českých Budějovic. To je další z mých článků, který jde vlastně příští týden v nové šifře. Pojmenoval jsem to Přelet nad Čapím hnízdem. No. Protože samozřejmě podle toho filmu, a mám tady k tomu nejnovější, aféra kolem premiéra Babiše nabrala absurdních rozměrů, takže ze všeho nejvíc připomíná kulisy jednoho slavného filmového blázince. A jo, že vlastně to je, já to tady nechci úplně jakoby prozrazovat vlastně tu linii, ale jako já tam sleduju vlastně těch směrů. Jeden je třeba vlastně Temelín, to znamená, že to připomíná trošku ty čachry kolem vlastně tehdejší pád Nečasovy vlády, ale zároveň tam prostě přináším ještě jednu možná překvapivou linii, že vlastně, jak jsem tady mluvil o tom, já to nebudu prozrazovat celý, ale jenom, že jsem tady mluvil o tom, má dokonalý marketing, takže ten jeho PR tým funguje tak, že v podstatě oni ze všeho dokážou jakoby vytřískat, že vlastně oni fungují docela cynicky, jestli tam zapojí děti nebo ne, to je jim celkem jedno, ale výsledek je vždycky, že rostou procenta. To znamená, házíte na mě rajčata, super, to mi nevadí, využiju to prostě ve svůj prospěch a takhle prostě to jede, takže to jako fakt zajímavý a doporučuju. Ale abych odpověděl ještě vlastně Pepovi, tak samozřejmě tato aféra je, jak bych to řekl, trošku zástupná, nebo mně vlastně přijde, že on toho má na triku mnohem víc, pan premiér, nebo má těch problémů tolik, že jako by se dalo myslím zaměřit i na jiné věci, že to je taková hodně jako by mediální věc a že to se táhne tak dlouho a myslím si, že to stejně jako vyšumí nějak jako by dostracena, protože tam já si to nemím představit, já si myslím, že kdyby to bylo tak vážný, tak už prostě padlo,
takže on to nějak prostě ustojí a jde z toho ještě silnější. To je takový jenom, jako, že vlastně mu to ani jako nevadí. On je takový, jakoby, jak se říká, učedník a on prostě, jako, říkne, to je kampaň. Lidi prostě Češi mají rádi, kterým se ubližuje, takže vlastně on řeknou, když mu ubližujou, tak mu to dáme a on bude mít ještě víc problém. Samozřejmě, že to pan premiér umí, tak to bylo vidět na kauze litium, protože on o tom věděl kulovaný. A když se to rozvířilo přes KSČM a SPD, tehdy to bylo zásluhou i Svobodného rádia, protože se to upeklo ten mimořádné schůze týden před koncem volebního období, tak co udělal premiér Babiš? On to těm stranám ukradl a vzal to litium jako jedno z volebních hesel. A lidi mu dávali hlasy. A přitom s tím nepřišel on, ale v podstatě to bylo z jiných stran. Co se týče Čapího hnízda, já jsem přesvědčen o tom, že kdyby policie a státní zastupitelství mělo relevantní výsledky a kdyby tam byl trestný čin, tak už by ho dávno obžalovali, protože je to určitými kruhy politickými, ale i mezinárodními je to žádoucí. A tím, že to takhle prodlužujou, tak vám dávám za pravdu, že to asi vyšumí. No. No, ale zase na druhou stranu, ono taky blbě se vyšetřuje něco, když ten člověk jakoby, je vládce státu v podstatě. Ano, velice no, to je jako, ten střed zájmu je tam zjevný a navíc on má prostě pro něj pracují jako bývalý elitní policista, má tu bezpečnostní divizi, on má v tomhle tom jako obrovskou sílu, takže to není lehký jít proti takový síle, jako má on. Ale to Čapí hnízdo, to je prostě... To je, tam já ještě se vrátím jenom k tomu, co říkal vlastně Pepa z Český Budějovic, že jakoby faktem je, ať už si o tom jakoby myslíme cokoliv, že vlastně o těch dětech začal první mluvit on. Ano, začal mluvit on. Mám tady další docela zajímavý dotaz. Zdravím vás oba, mám dotaz na oba. Pan Piťha v kázání mluvil o koncentrácích. Nebylo to trochu přehnané, nebo to v té smlouvě také čtete? Ptá se Milan. Samozřejmě tam vůbec nic, to mají ty kritici pravdu. Když to přečtu čistě jako, já nevím, spadnu z Marsu, budu tady prostě novej a jako budu číst jenom to, co je jakoby napsaný, to znamená půjdu po těch slovech, tak jako já tam nic tak moc nebezpečného vlastně nenajdu. Jako nenajdu tam žádný ty vlastně katastrofický vize, který přednášel profesor Piťha. Jo, ale musel bych být jako úplně jako fakt nesměl bych vědět nic o světě, musel bych být úplně jako vytržený, musel by to být všechno jako vytržený, musel bych být jako tady nepolíben tímhle tím vším. Jo, tak pak bych řekl, že to tam není. Ale právě proto, že jakoby my víme, jak se protlačují takové ty Lisabony a Istanbuly a Barné Vernety a tak, protože prostě máme nějaké zkušenosti, tak víme, že prostě to jde vždycky nějakou salámovou metodou a že vždycky jsou vlastně ty důležité věci, které jsou nejdůležitější, jsou ty věci, na které se tam neklade důraz. To znamená takový ty, jako já nevím, na konci, že tam je jako nějaká věta a ta je ta klíčová. To znamená, tam jsou ty grévia a tam je to zavádění té legislativy a hlavně je tam vlastně, je to tam napsaný tak, a to je ten klíč, že to připravuje vlastně půdu a může pak nastat jakoby cokoliv. Protože to je tak šikovně jako napsaný, že tam se prostě vyhlásí jako nějaký cíl a pak se tam obecně napíše, že třeba pro to všechno udělat, takže k tomu jsou veškerý ty asi nástroje a ty pravomoci. No, tak jako to je krok jedna. A když je krok jedna, no tak pak už to může prostě přicházet jako
jiné moudré nařízení třeba z Evropské komise. Já bych k tomu dodal, takže že... On to spíš ten profesor Piťha, prostě jakoby on podle mě vystihl jakoby ducha toho, kam tyhle ty věci vždycky vedou, jakoby z těch zkušeností a z těch různých věcí. Já bych jenom řekl, že pan profesor Piťha vycházel z amerických v podstatě faktů, protože ve Spojených státech amerických jsou připraveny v případě občanské války, která tam hrozila a není ještě zažehnaná, tak je připraveno několik tisíc koncentračních táborů, kam by byli soustřeďováni lidi, kteří by revoltovali proti stávajícím zákonům a vládě. Zkrátka, kdyby tam došlo k té občanské válce, tak mají připraveno několik tisíc koncentračních táborů, to zaprvé, a mají několik set tisíc plastových rakví pro tři. Jo, pane Kapale, ale to je konspirační teorie a o tom se nemluví. Přesně tak, ale z toho zřejmě vycházel pan Piťha, protože máme tady už také zkušenosti, a to jsou relevantní zkušenosti, protože třeba v Norsku jsem četl, že několik rodičů, především otců, kterým Barnevernet je odvinil z násilí vůči dětem, tak jsou ve vězení. Bez toho, aby jim to prokázala policie, a jsou ve vězení. A z toho taky mohl pan Piťha vycházet, že to, jak jste říkal, to je jeden krok ke kradení dětí a druhý krok bude likvidace těch lidí v koncentrácích. Ani tomu se nevyhneme, protože si vezměme, jak... Já jsem kdysi tady měl materiál, který se jmenoval Kořeny Evropské unie pocházejí z nacistického Německa. Je to dohledání na archivu. A podívejme se. Evropská komise a naše zákony dnes přijali zákon o tom, že každý člověk v České republice, který chová nebo chce chovat prase, bude muset zažádat obecní úřad o povolení a přijde mu tam komise, která posoudí, zdali ten chlívek na to prase odpovídá všelijakým normám. To je přesně zákon z třetí nacistické říše. Když tady byla okupace, tak toto se muselo hlásit. Teď jsou to prasata, za chvíli to budou králíci, slepice. Je to přesně v intencích toho, co tady dělal Hitler za okupace. A divíme se, že pan Piťha mluví o koncentrácích. Němcích tam měli tisíce, desítky tisíc, protože tam byly koncentráky, o kterých ani nevíme. Takže takhle bych to asi vzal, že to bylo předjímání toho, co by nás mohlo čekat. Tak to byla ten. Teď máme už po čase takovou poslední SMS-ku. Dobrý večer. Kdy myslíte, že dojde ke zroucení západního monetárního systému? Děkuji, Radek z Horky. No, takhle. Já doufám, že nedojde. Teď, abych nebyl špatně pochopen, samozřejmě změnit se musí, ale jako já vycházím z toho slova zhroucení, protože kdyby se vlastně zhroutil, tak to by byla úplná katastrofa, protože to by prostě vyústilo nějaké krve pro lidi, protože prostě na to je navázané úplně všechno. To znamená, pokud by to šlo tou cestou, že se to jakoby složí. Ale pokud by to samozřejmě, pokud se to povede udělat jako nějak plynule, jako se to vlastně dělo doteď, protože na několik let vlastně ty přípravy a vlastně jde to prostě jako je to jasně patrné vlastně z toho, co vidíme, jak prostě se chovají Číňani jako Rusové, jak se zbaví vlastně dohadu, jak to jde jakoby postupně, tak pokud to vlastně půjde dál takhle jakoby postupně, povede se to vlastně celý dokončit, tak to už si myslím, že už jako nebude trvat dlouho. Ale pokud vlastně se ptá posluchač na to, jako kdy dojde ke zhroucení, tak jako tam bych doufal, že zhroucení nejde ke změně. Doufám, že ano, a k přechodu ano, ale ke zhroucení ne, protože
kdyby se to přesypalo, tak nastane panika a vlastně to by bylo velmi, velmi jakoby nebezpečné. Já bych jenom připomněl, pane Vidláku, dnes jsem četl, že je ve velkých problémech Danske Bank, která prala miliardy špinavých peněz, je do toho zapojená i Deutsche Bank. A já vycházím z toho, co mi tady v pořadu říkal ekonom Martin Kunštek, kterého taky budu muset pozvat co nejdřív. A ten říkal, že ekonomika je v sinusoidě, že je vždycky konjunktura, pak je krize finanční a že nedávno jsme o tom tady v někým hovořili, že se čeká finanční krize, která by měla být, to říkal pan profesor Staněk v Litoměřicích ve Štětí na tom semináři, že on říká, že neví, kdy přijde ta krize, ale že určitě přijde a že se to připravuje. A tady to šíleně klesají akcie obou bank, je na to napojených víc bank a už jsem dneska četl na jednom německém webu, že začínají lidé z Deutsche Bank začínají vybírat peníze. Tomu se říká run na banky. No, tak. Takže možná, jestli tady ten problém Danske Bank a Deutsche Bank, tak jestli není spouštěcí mechanismusů. Uvidíme. Mimochodem, pane Kapale, teď bych vlastně to naše povídání a celý ten večer uzavřel vlastně tím, že když vlastně jste zmínil tu Deutsche Bank, tak já vlastně mám teďka v tom novém čísle bude úplně úplně fantastický článek o tom, jakou roli vlastně sehrál v roce 89 při tom listopadu našem a při tom vůbec rozpadu východního bloku tehdejší šéf Deutsche Bank, který vlastně chtěl a prosazoval, aby byly odpuštěny dluhy východním státům a aby prostě ten systém jakoby byl jiný, než je teď. No a já říkám, protože on je to trošku jako detektivka, jsem dopsal, tak jako ten příběh je fascinující, tak jenom jako napovím, že jako nedopad úplně nejlíp. Ale, a nebyl sám, a mě to tam prostě přivedlo k tomu, jakože vlastně další důkaz toho, že o tom, co se dělo na východě v roce 89, tak se rozhodovalo na západě. Ano. Protože to Německo v tom bylo ohromně důležitý a bylo to kolem kola, kolem Deutsche Bank a kolem toho prostě bylo to křídlo, který chtělo, aby to bylo jinak, ale to nevyhrálo. Takže to doporučuju, to je fakt jako, já jsem z toho byl úplně jako, nechci říct šokován, ale překvapen určitě a je to síla. Takže to bylo inzerce na další číslo, kdy v časopisu Šifra, když je vyjde, pane Vidláku? Vyjde ve čtvrtek. Příští čtvrtek. Takže já si myslím, že to byla opravdu nejlepší tečka, jakou jsme mohli udělat. Já vám děkuji, že jste na nás udělal čas. A já děkuji za pozvání a přeju všem hezký večer. Já vám přeju, ať se vám vaše práce daří a já se zase za čas ozvu, abychom si takhle popovídali, co říkáte. Určitě, budu se moc těšit. Mějte se všichni krásně a hodně pevné nervy přeju. Tak a já se s vámi taky pro dnešek loučím a protože bychom měli přejít ten Jordán, který nás dělí od lepší doby, tak si tu písničku pustíme a já potom předám vysílání dalšímu studiu. Dobrou noc.